touchgear.cz přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení Ahoj, já jsem Ksero vítám vás u dalšího videjka a dnešní videjku bude kecasí a jak už z názvu videjka a z thumbnailu jste se pravděpodobně dozvěděli pokud čtete tak dneska bych se rád popovídal o top třech nebo prostě o třech nejhorších rozhodnutí v Wargamingu, který dle mýho s tady tou hrou zamávali v, v, hodně v negativním slova smyslu. Zároveň, ať tak jenom pořád nehaň, nehaním VG, tak bych někdy v následujících dnech rád udělal přesný opak, to znamená TOP 3 nejlepší rozhodnutí Wargamingu. No a uh, přesně v tady tom se mi bude hodit vaše pomoc v komentářích nebo vaše nápady. Kdy uh, samozřejmě po dokoukání tady toho videjka mi můžete napsat uh, do komentářů i třeba věci, které jsou pro vás nejhorší roznutí wargamingu, nebo jak to vidíte vy. Každopádně, uh, kdybyste mi do komentářů dali nějaký mm, nápady, to, co se vám opravdu líbilo, to, to co VGčko udělalo, uh, tak budu moc rád, uh, protože. Nechci být úplně, mm, jak to jenom říct, nechci být ten, který jenom na VGčko nadává, ale za stolik skvělých věcí, když jsem nad tím přemýšlel, mě nenapadá a právě proto se mi bude hodit vaše pomoc. Uh, to znamená, hoďte mi do komentářů uh, nějaký věci, které podle vás byly dobré. Uh, každopádně dneska se podíváme na, uh, na to, co je špatný a co se podle mě v týře nikdy, nikdy stát nemělo. Uh, už vidíte, co tady mám za tanky, a možná si říkáte, co to je za tanky, jako prostě, co je Panzer 2G a co je T82. Eee, samozřejmě, teďka budu mluvit o odebrání low tierů v peči 5.5. Všechny, tady ty, nebo no ne všechny, některé tanky byly prémiové, ale spoustu, spoustu, spoustu tady těch low tierů byly dřív klasicky ve uh, výzkumovém stromu. V podstatě říct, to bylo tak, že z jedničky se vám hnedka uh, ty tanky větvily třeba na tři až čtyři linie. A uh, prostě tady bylo o strašně moc víc tanků, třeba o 100 tanků uh, na loutírech bylo víc. Um, teďka to funguje de facto tak, že z jedničky až na trojku je většinou jeden tank, nebo třeba maximálně dva. A až uh, od vyššího týru se to větví, v případě evropského stromu se to větví třeba až od pětky, nebo od čtyřky, to je de facto jedno. Uh, Američani od trojky, Němci od trojky, uh, Rusáci taky od trojky. Uh, spoustu, spoustu, spoustu tady těch tanků, jako je třeba Sučko, jako je Mediumka, Valentine, uh, tady to UEčko, všechno tady to byly tanky v Tech -tree. tohle to třeba zrovna ne. Ale uh, Panzerjäger, um, Cruiser, médiumka, uh, Kočárek, všechno tady to bylo v Tech -tree. No a uh, na to navazuje hnedka jakoby další bod, který tady mám, a to podřizování uh, všeho nováčku. Uh, předtím, než začnete psát, no ale to fuň to když máte vole miliony fríček. Jo, nejdřív mě vyslechněte. Dřív fungovala tady ta hra tak, že uh, tanky byly dlouho. Nebyla to hra kde za den budete mít tu hru dohranou. Byla to hra, která byla nadizajnovaná k tomu, abyste u té hry strávili uh, roky. Uh, Vegečko si z nějakého důvodu řeklo, právě v peči 5.5, že uh, mít 50 low -tierů v, tý, uh, v tom tech 3 je nějak jako na škodu. A že nováčci asi neví, který tank expit. Tak se rozhodli udělat to, že... <laughs> Desítky a desítky strojů uh, odebrali z Tech3 a ti, co je měli v garáži, tak je dostali jako sběratelský tanky. V peči 5.5 zároveň taky uh, přišla nová jakoby třída tanků, a to sběratelský tanky. Dřív byly ve hře jenom standardní a prémioví. Uh, podřizování nováčku odnesl jako první a právě uh, Techtry, což je za mě obrovská škoda, a hře to rozhodně neprospělo. Uh, potom přidání boosterů, tady těchto těch boosterů. přidání násobků, což je další prostě cringe věc a jako co si budeme prostě je, za mě není v pohodě, aby si úplně nový hráč mohl koupit za 50 korun balíček, kde má 10 5 násobků, který mu de facto dovolí přeskočit minimálně třeba jeden týr nebo i několik týrů. A uh, VGčko strašně usnadňuje Uh, nebo usnadnilo získávání vyšších týrů pro nováčky. Což je právě strašný problém, protože uh, naučit se tady tu hru prostě trvá nějaký ten pátek. Trvá několik tisíc bitev, než člověk opravdu pochopí, uh, o čem ta hra je, než se naučí hrát všechny mapy, než se naučí všechny mechaniky, než se naučí, jak hrát různý typy tanků. A uh, dřív v Expici desítku opravdu trvalo několik tisíc bitev. Um... Tím, jak se postupně do hry přidávají různý a různý další ulehčovače, tak za následek to má to, že strašně moc nováčků má při třeba tisíce bitev pět, osm, desítek a hrajou je samozřejmě naprosto otřesně, protože člověk za 500 bitev prostě nem, nemůže tu hru umět. Právě proto je ve hře deset týrů je to nadizajnovaný tak, aby vy postupně, jak pomalu klimbíte tím stromem, tak se učíte tu hru, učíte se tanky v té linii, protože většinou na sebe ty tanky v linii navazujou, to znamená, jak když budu hrát AT8, pochopím, jak se hraje AT7, když budu hrát AT7, pochopím, jak se hraje AT15, sice ta stára tady jako mega nesedí v té linii, ale chápete princip. Tohle to má za následek ty násobky, boostry různý přeskakovače a To, že lidi prostě místo toho, aby měli 150 bitev na osmičce a 200 bitev na, na devítce, tak třeba v osmičku ani nehrajou, protože mají našetřený fríčka uh, nebo různé jiné měny uh, k tomu, aby ty tanky skiply. Uh, dřív se tady to nedělo, nebo ne tolik. Samozřejmě se našli platící hráči, který uh, prostě nakoupili desítky tisíc goldů, konvertili to na fríčka a uh, potom si přeskákali tanky, ale Tolik jich nebylo přesen, ono není za stolik lidí, kteří do té hry si pou tisíc a desetí tisíc. Jenomže teďka i relativně, pokud se free-to-play hráč nebo uh, hráč, který do té hry dává minimální uh, peníze, třeba jenom kupuje Battle Pass, tak i ten Battle Pass uh, v tom Battle Passu je strašně moc trojnásobků a pětinásobků, že de facto, pokud uh, dáte do té hry jednou měsíčně těch 200 korun, co stojí ten Battle Pass, tak už máte tak obrovskou výhodu a tak šíleně, nesmyslně moc vám to pomůže v tom progresu té hry, že si skoro myslím, že to není dobře. A ještě jedna věc, která souvisí právě s tím podřizováním všemu nováčkům, je relativně nová věc, a to je odstranění map z maprotace, respektive zavedení maprotace, co znamená, že každý tři měsíce nebo každou jednu sezónu se uh, ze, ze hry odebere pět map. A, a takže teďka je odebraných pět map, je odebraná třeba Vinice, je odebraná a, Přístavní zátoka, a, jsou odebrány nějaký low-tier mapy. A, další season se předpokládám tady ty mapy zase vrátí a odeberou se ze hry další mapy, dalších pět map, aby nováčci nebyli zmatený. Jako, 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 prostě ne, tohle to není ta sesta. Jediný, co má za následek tady ta hra, Uh, nebo mm, tady ten mindset je ten, že uh, OG hráči, dobrý hráči, kteří mají v té hře spoustu nahráno, se v té hře začínají prostě nudit. Protože v té hře není co dělat, VGčko nestíhá vydávat dostatečně nových tanků. Uh, nový eventy jsou takový, jakože prostě není moc důvody hrát. A ještě k tomu je teďka ve hře minimap. A to třeba mapy, které byly opravdu dobrý, jako taková Vinice. Vinice byla třeba s lightama jedna z nejlepších map ze hry. A je to podle mě prostě hrozná škoda. Takže to by byl první bod podřizování všemu nováčkům. Do toho jako jsem zmínil několik jako podbodů, ale princip je stejný. Druhý naprosto tragický a strašný rozhodnutí, který tu hru, podle mě to byl jako začátek konce té hry už těch pět let zpátky, tak jsou samozřejmě bedničky, námi všemi oblíbené bedničky. Lootboxy, schválně jo, spočítáme si bedničky, kolik máme teďka bedniček v shopu typu bedniček. Takže, jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, Třeba 10-11 druhů bedníček plus minus. Uh, Každý jeden nový tank prémiový je v bednách. Všechno je v bednách. Uh, jsou tady tady ty uh, tomboly, což je taky další gamble. Uh, takže možná bych uh, to přehodnotil a ne, že se bavíme o lootboxech, ale o ale o gamblu, který v té hře je. A právě do toho gamblu padají uh, bedničky nebo lootboxy a různé tady ty uh, tomboly a takovýhle ptákoviny. Um, tohleto Tohle to bylo rozhodnutí, který v podstatě, nebo kterým VGčko řeklo, že pokud chceš nový tank, tak buď budeš gamblit, anebo nám dáš naprosto nepřiměřenou cenu za garantovaný drop. A to je samozřejmě strašně, strašně, strašně špatně. Um, tady tím VGčko opravdu potvrdilo, že jim jde jenom o ty prachy a vůbec o nic jiného. Další nevýhodu, kterou to má, opět souvisí s nováčkama, protože úplně každý nováček si může koupit tady dvě bedničky na nový prémiak a je úplně jedno, jestli to je TS-60 nebo nějaká nová desítka. Ale tomu nováčkovi může padnout ten tank klidně z první bedny. To znamená, následek to má ten, že uh, ono to je dvousečný, samozřejmě jo, já, když koupím bedničky, jasně, že je cool, když mi padne tank jako na druhou bednu. Samozřejmě, že není cool, když těch beden musím koupit 30. Ale pro ty nováčky a celkově i pro ostatní hráče, to je hrozně špatno v tom, že i tomu nováčkovi může padnout ta desítka. Může se stát, že nějaký úplně random nováček si XP3 nebo 5, to je úplně jedno, a řekne si, to je hala za 3 Ečka, tady zkusím tady prostě... Představte si, že tady to by nebyla osmička, ale desítka. Zkusím prostě bedničku na desítku. A ačkoliv frajer může být klidně někde na týru 5, tak mu padne desítka. Stoprocentně se tady najde spoustu z vás, který mi můžou potvrdit to, že se jim stalo, že potkali v bitvě cápka, který měl desítku, frajer měl s tou desítkou nulu, nezahrál vůbec nic a když jste si rozklikli jeho staty, tak měl třeba týr 5 a pak tu desítku. A tady to je opět strašně, strašně moc velký problém. A souvisí to taky i potom s kvalitou těch her, protože uh, lidi na desítkách, co mají desítky, tak spoustu z nich prostě tu hru neumí hrát. Uh, právě protože měli spoustu možností, jak ten dlouhodobý grind s proměnutím ochcat a jak se co nejrychleji dostat na vysoký týry, na kterých se pak trápí Uh, protože tu hru neumí, což je úplně pochopitelné, když prostě nemají nahráno. A uh, pak to má za následek i to, že uh, je public v takovém stavu, v jakém je. Uh, o Smasherovi a Anihilátorovi a podobných věcech se podle mě bavit nebudeme. To si myslím, že je čtvrtý bod tady toho videa, uh, takový mm, nepsaný. A to je, že samozřejmě tanky jako Anihilátor a Smasher se nikdy neměli do dostat do hry a. Uh, ale to je zase prostě na další video. Takže tohle to by byl Gumble a celkově ten pay model v té hře. Ale pay win model, nebo takhle, pay model tady v té hře určitě je, ale rozhodně není tak velký jako třeba v nějakých jiných hrách. Diablo Immortal nebo tak něco. Takže to by byla druhá věc, kterou si myslím, že VGčko opravdu nezvládlo a to rozhodnutí nebylo správný. A třetí věc, kterou považuji za, Naprosto fatální omyl, který pravděpodobně tu hru dodělal, a proto si myslím, že má tady ta hra životnost maximálně posledních pár let. Nemyslím si, že Blitz s náma bude dalších pět až deset let. A pokud jo, tak bude v tak otřesném stavu, že si to ani nedovedu představit. A samozřejmě se jedná o všemi milovaný spojení serverů. To byly migraci uh, ruských účtů na evropský server. A kdyby někdo nevěděl a nesledoval třeba scénu tak moc, tak jenom v rychlosti vysvětlím. Když započala válka na Ukrajině, ruská invaze na Ukrajinu, tak samozřejmě spoustu společností a firm se od Ruska distancovali. A Wargaming to vyřešil tak, že v podstatě rozdělil ruský region a všechno ostatní. Dřív byl samozřejmě klasický ruský server a po právě invazi Wargaming udělal to, že já si přesně nevím, jak to bylo, ale buď to prodal, anebo se ta společnost Wargaming rozdělila na ruskou část a neruskou část. Ta ruská část se jmenuje Lesta Games a v podstatě tu hru si zpravují kompletně sami, mají ve hře jiný eventy, jiný tanky v shopu. Je to v podstatě jiný game developer. A je to v podstatě úplně jiná hra, i když. I když není. Každopádně, Wargaming dal uh, na výběr právě hráčům na ruském serveru, že pokud chtějí, tak si můžou převést svůj účet na evropský server. To mělo za následek ten, že z, uh, z evropského serveru se stal server, kde je těch OG evropských hráčů menšina. Což je jak o tom mluvím, jak se chce berečet normálně. Skále se podíváme do hry je teďka aktuálně 1343 odpoledne, úterý odpoledne a je 60 tisíc hráčů. Což není nic jako vypovídající, ale před spojením serverů v tu dobu by bylo takových třeba 20-25 tisíc hráčů. A tady to asi už nemusím jako nějak dál rozebírat. A opět každý z vás mi dá za pravdu, že ve hře se vám málo kdy stane, že potkáte někoho, kdo není Rusák, Ukrajinec nebo. Nějaká jiná takováhle národnost, která uh, píše rozsypaným čajem a uh, prejzuje Putina. Um, za následek to mělo ten, že najednou nejste schopni se domluvit v chatu, protože vy napíšete svýmu týmu Left a dostanete odpověď: náchud pízdě cuka, nebo, nebo vůbec nedostanete odpověď, protože spoustu Rusů prostě neumí anglicky, protože se tam angličtina nevyučuje. A Uh, úroveň těch hráčů je taky naprosto otřesná. Uh, dřív byl ruský server považovaný za takový meme server, protože tam hrozně, hrozně, hráči tam kempili s hevinama a hrálo se strašně pasivně. A tak a právě evropský server byl skvělý v tom, že to byl asi jako nejproaktivnější server, co se týče, uh, co se týče hráčů. Hráči na evropském serveru hráli, Aspoň se snažili třeba trošku v mm, té bitvě něco dělat, jezdit trošku dopředu, přemýšlet u té hry, byla tam ještě aspoň nějaká stopa, třeba nějaký strategie. Nicméně po tom spojení serverů, tady to všechno šlo pryč, de facto dá se říct, že top, top elitní hráči, tak nejsou schopní zahrát to, co byli schopni zahrát dřív. Mě nevímaje, nepovažuji se za nějakého top, top elitního hráče, ale rozhodně se nepovažuji za nějakého dobrý, špatního hráče. Myslím si, že jsem hodně dobrý hráč. Jeho samochvála smrdí, ale to není samochvála, to je prostě tak, já tu hru hraju 10 let, bylo by divný, kdybych ji neuměl fakt perfektně, nebo aspoň velice, velice dobře, neumím ji perfektně, ale myslím si, že velice dobře, jo. A já jsem zaznamenal, že nejsem schopný zahrát to, co dřív. Prostě jako éra minutu a půl dlouhých bitev je, je prostě úplně strašná. A uh, jak jsem říkal v dřívějších fázích tady toho videjka, myslím si, že to spojení serveru byla taková, byl takový poslední hřebíček do rakve, který tu hru jako totálně zabil. A Uh, ta hra už teďka jenom pojede na setrvačnost. VG se z nás pokusí ještě vymlátit nějaký prachy přes bedničky nebo přes nějaký další OP premiáky nebo kolektory. No a uh, jak má asi kapsu a zjistí, že je opravdu uh, většina hráčů, nebo velká část hráčů třeba odchází, a uh, tak pak to půjde do kytek. Um, vím o spoustě lidech, kteří tu hru přestali hrát, uh, vím o desítkách, možná stovkách lidí, kteří dřív chodili na každý můj stream, komentovali mi videa, koukali na mě a teďka už ne, protože proč? Protože přestali hrát tady tu hru, protože proč by hráli Blitz reálně? Je tolik lepších her, nebo je tolik her, kde se ti vývojáři snaží tu hru dělat lepší a ne pravej opak. Wargaming je společnost, která fokusuje jenom zisky a ruský hráče, protože uh, Uh, ruští hráči jsou, jsou ta většina, to je ta hlavní cílovka, protože Wargaming uh, dřív byla běloruská společnost, takže je úplně jasný, že uh, právě um, ruští a další podobní uh, hráči jsou ta jejich cílovka a Wargaming se snaží právě cílit převážně na ně, proto je ve hře uh, no, nejvíc sovětských tanků, že jo, ze všech, čímpa to asi jako jiným bude. No, prostě Uh, spojení serverů se nikdy nikdy nemělo stát. Uh, já jsem tady měl napsanou takovou kratší osnovu. skákal jsem trošku taky od jednoho k druhému. Ale uh, myslím si, že to nejhorší. Aspoň pro mě, z, z mýho pohledu, jsem zmínil. A jak jsem říkal na začátku videa, tak budu po vás chtít, nebo budu rád. Pokud uh, mi do komentářů napíšete, co byly pro vás nebo co byly. Co, pro, co je podle vás nejhorší rozhodnutí Wargamingu, co se s tou hrou stalo a uh, budu rád za nápady, na, naopak dobrý věci, které se v té hře staly. Uh, rozhodně se v té hře staly i dobrý věci, dobrý rozhodnutí, dobrý nápady a uh, nějak to společně dáme dohromady právě do příštího videjka. Takže tak, jo 20 minut, celkem jsem se tady rozkecal, uh, pokud se to dokoukali až sem, tak vám uh, děkuju. Samozřejmě feedback do komentářů bude, bude vítán a já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videa nebo streamu. Na streamech jsem teďka začal hrát free to play účet, takže to vás celkem bavilo, takže budu moc rád, když budete chodit na streamy. Budeme taky hrát nějaké low -tiery a tech tanky, což jsem hodně dlouho nehrála, je to celkem zábava. A uh, taky můžete v následujících dnech čekat videjko a stream tady na nový event Gravitizing, což je de facto kombinace Uprisingu a Gravity, jak už ten název vypovídá. Takže uh, na to se můžete těšit. Tak jo, děkuji, že jste koukali, čekněte určitě můj e-shop a extra kanál a já se na vás budu těšit u dalšího videjka. Mějte se a zatím ahoj. Pokud by se chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj Extra Blitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.